Jiný potom neuslyšíte, ale jako sorry, jo. A co jako? Já mám views, mám první views. I kam to je nějaký blbec. James, kdo se ještě mám jedno zase? Nesnáším ho, nesnáším. Koukejte. Teď kam to jsem nějak bohatý. Kamo, že vidíte, jak si vydělává Mr. Beast. Když ten má 30 000 dolarů za video a ne 3000 dolarů za 50 SD kart. Další dvě vejce. Ninja Let's Go. Zase tam, já ho nesnáším normálně. Kamo, já mám tolik od... Hej, kamo, vy tam dejte. Jacksepticeye. Vy tam nahoďte odběr, kamo. Protože se snažíme a jsme hodně blízko dát 500 subs. Takže tam klikni. Takhle úplně boom. To rozklikneš. Tak, další věc. Ninja. Jo, Logan, no. Logan, nevím, jestli jsem to rád, že mi padl. Co to je za borce? Plus 8 subs za klik. OK, kámo, tak já budu normálně to. Ano. Beast. Já skončím, až budu víc subs jako Mr. Beast. Je, to mám capeček měl včera 140 bilionů. OK. Na tom kanálu. Jsem strašně smutný, protože vy tam prostě ten odběr nedáte. Teď tohle bude bangrisko. Teď si hodíme. Já nejsem Praha teď. No, já jsem chudý. 6, let's go. Má doslova víckrát než 10krát víc subs než až spada yes. To jsem chci vlastně. Easy. Most filter, let's go. Hej, tak ten je třeba strašně over teď. Tohle kámo teď nic. Ten už by taky mohl, co? No, ještě třetí. Třetí lovo. Kámo. Tak. Yes, čekáme. To elfy, mamí. Elfy. R. Já jsem chtěl říct R-ko samozřejmě. Ninja. A teď mi ten Septiceye napadne, co? Čtvrtý. Jdeme to upgradenout. Teď jo, to sliso bylo dobré. Kolik dává? Kolik má? 6. To je good. Tak. Nevím, co si dám dál. Co máš? Kam tam na ty pilou? Čekaj.
strašně tlustý. Move, pohni se. To se... No. Ale jak to říct? Nevím. Tady jede taky bomby. A teď si to ještě koukněte, vtlesknu a vidíte tady o mnohem větší prostě penízky. 2, 1, je to tam. Kámo, jsem lepší než House. No to jsem spadl, YouTube ten tady leží, ježišmarja. 5. Chci ten YouTube papír. Už tam vidím. Dárek pro nevím, kdo jsem, podtržítko 1, 2, 3, 69. Za 100 000 odběratel Roblox. Let's go. Kde? Tady? Jo. Let's go. To tam. Co je toho oko? Aha, nevím. Dáme si koupit novou tuhle věc. Novou kameru. Tak. Tady koupíme na jedno. A teď už je to 3 minuty. A jdu se otevírat dvojčka. Tak jsem se všiml, že level 5, tam už máš jako dvě, že můžeš otevírat. To tady třeba není. Se tykaj. Ještě 2 level 4. Takže ninja. Tak. Pěkně ti tam slisujeme chlapičku. Komu ještě na level 3? Nikoho, tak to je super zpráva. No Blade never dies. To viděl. Ještě jsem něco našetřil. Mě zajímá hlavně, kolik mám těch nulů. 120. Chci vidět, jak sem spadne někde. Jo, už. Jo. Ježiš, bilion. No, miliarda. Můj cíl je dneska dát milion subs. Vy byste taky mohli dát milion subs. Co by se bylo rád? Tohle, to je podle mě, jo. Máš nějakou novou židličku. Zvětšit. No. Taky by to chtělo nějak tu novou kamerku, co? Jestliže milion nemám. 20. 6, 2, 1. A teď to všechno. Tak.